Dolní Hedeč 760 metrů nad mořem. V tomto prostoru vznikl na přelomu 17. a 18. století poutní komplex zasvěcený paně Marii, jak bývalo v této době zvykem. Z popudu místního rodáka Jana Tobiáše Bekra, který se později stal královéhradeckým biskupem a on už jako kluk měl sen postavit na tomto místě kostel a dokonce se mu podařilo tady postavit i klášter. Areál, jehož prohlídkový okruh v současnosti tvoří ambity, krypta, nádvoří poutníků, kaple svatých schodů a kostel, je důkazem o úrovni tehdejšího stavitelství a dovednostech barokních a dalších umělců. Ti vytvořili řadu oltářů a obrazů. V historii Hory Matky Boží se navíc odráží dějiny naší země, se všemi klady i zápory. Velké, ohromné poutě v 18. století, kdy sem přicházeli až 100 tisíce lidí, ale taky krize, požár v roce 1846, i dlouhá vlekoucí se oprava. Zatímco tehdy bylo místo nepřístupné kvůli rekonstrukci, o přibližně století později svou roli sehrály politické důvody. Veřejnosti byl vstup zapovězen na dlouhých 18 let. 50. léta, kdy z toho komunistická ideologie udělala internační tábor, kterým prošlo přes 500 kněží a řeholníků. Pak zde nedobrovolně pobývali desítky řeholnic, 111 jich je na místním hřbitově. Navzdory pohnuté minulosti je ale areál vyhledávaným cílem návštěvníků. Ti pravidelní, mezi něž patří také Miroslav Berger, si možná povšimli, že místo památníku internace vznikl klášterní obchod, nebo že došlo k opravě poutního domu. Je to mariánské poutní místo, to je pro mě asi zásadní, ale samozřejmě ten výhled tady do kraje, to je úžasný. Jo? A je tady klid, je tady krásně. Nevím, jak v zimě, to jsem tady nebyl nikdy, ale v létě je tady kouzelně. Pravdivost tohoto tvrzení si v praxi můžete ověřit až do září, kdy je otevřeno od pondělí do soboty od 10 do 17 hodin. V neděli poté od 11 do 17 hodin.